Korina končí na 510. Stop! To říká, pokud se ti se to zlomí a už budou odpadat jak hušky. Tady říkal Michal, že přes písní, musím se tady říct, já budu něco dělat. Když se nedostanu. Já tady roky a... Abigail is running. Pojď, zaber. Pojď, honem, no pojď, zaber. Honem, pojď, zaber. To je ono, pojď holčice, pojď, to je ono, pojď. Zaber, to je ono. Zaber, pojď holčičko, pojď. Je tu pešeček, je tu pešeček. Jo, chceš jo, pojď honem, zaber. Abigail, honem, zaber. Pojď, honem. Pojď, honem, zaber. To je ono, pojď. Zaber. Pašanda. Pojď, Cikulka, syno. Abigail první faul na 510. Ty co? Počkej.